Vítejte v Business Bistru, podcastu, který vám servíruje nápady, trendy a osobnosti, které hýbou světem biznesu. Až na 200 českých zámků chátrá nebo z nich zbyly už jen ruiny. Stejný osud by možná časem potkal i zámek na Čeradec, který byl od roku 2015 nepřístupný. O 4 roky později se jeho novou majitelkou ale stala Stanislava Bártová, která postupně do zámku i jeho okolí vrací život a s ním i kulturní a historické dědictví. Co bylo pro ženu, která přes 25 let pracuje na vysokých manažerských pozicích v korporátu, motivací pro tak velkolepý projekt? Jak při něm zužitkovala zkušenosti z nadnárodní firmy? Jak náročné je v Česku oživit téměř zaniklé památky a najít pro ně nové využití? A proč to má smysl? I na to se budu ptát Stáni Bártové v dnešním díle podcastové série Business Bistro. Užijte si inspirativní poslech. A Stáňa Bártová už u nás ve studiu. Stáňo, vítejte v Business Bistru. Dobrý den, děkuji za pozvání a za příležitost. Díky, že jste dorazila a už jste také ochutnala naše kafe. Je lepší než to vaše v Polepšovně? Je báječné a myslím, že je určitě srovnatelné. Abychom to uvedli na pravou míru, tak Polepšovna to je kavárna ve vašem zámku na Čeradec, která už tedy slouží, kavárna, bistro. Přesně tak, je to bistro a vzniklo už před nějakou delší dobou zcela jako spontánní projekt související s přípravou a otevíráním celého našeho zámeckého projektu. Jméno Polepšovna, to je pro bistro velmi netradiční, nicméně své hosty tam nebudete polepšovat, možná v rámci gastronomie, aby si vychutnali to nejlepší z lokálních surovin. Přesně tak, byl to zamýšlený dvojsmysl, polepšit si náladu, polepšit si chuť a zároveň navázat na historii a tu minulost, která přes zámek na Čeradci prošla. Než se k ní dostaneme, tak mě by zajímalo, co mají zámecká paní, tedy současná majitelka zámku v Načeradci a ředitelka compliance departmentu v mezinárodní firmě Společného. Vypadá to velice, velice odlišně a dva různé světy, ale to, co oba dva směry spojuje mimo teda mé osoby, je nějaké nadšení, možná až úchylka pro nesnadné věci, extrémnější výzvy a řešení zajímavých nových věcí, učení se novým věcem. Možná je to i nějaký přirozený vývoj, kdy jsem cítila potřebu odpojit se od té mé dlouhé pracovní historie v rámci jedné entity, jedné firmy a najít nějaký nový směr a naučit se úplně novým věcem a posunout se někam jinam. No, když už jste zmínila tu dlouhotrvající pracovní historii, pracovat pro jednu firmu téměř 30 let, to je v dnešní době poměrně výjimečná záležitost. Co vás motivuje dál zůstávat věrná právě firmě M2C? Já mám ráda hodnoty, mám ráda to, když se něco pěkně dobře vystaví na kvalitních základech a když potom můžete i delší dobu, i několik desítek roků sledovat, jak se hezky ten váš dobrý základ vyvíjí, nebo, což jsem měla to štěstí, být i u toho, jak ho dál rozvíjet a přispívat lepším budování, lepším výsledkům, výstupům, tak to je asi ta dlouhodobá motivace, která mě tady drží. I když v dnešní době nebo za posledních 5 roků se té mé pracovní kariéře, pracovní lásce tvoří velká konkurence v podobě projektu Načeradského zámku. Možná se i někdy v průběhu našeho podcastu dostaneme k tomu, jestli některý z těch 2 projektů třeba jednoho dne zvítězí a jestli už víte, který, nebo jestli to necháváte dílu náhody. Když se vrátím k vaší kariéře v nadnárodní firmě, tak jste vlastně začínala už brigádou během vysoké školy, postupně jste si pak v rámci svého kariérního růstu vyzkoušela různé pozice od administrativy v back officeu přes účetnictví a finance až po HR a už zmíněnou ředitelku personalistiky a také compliance, to je pozice, kterou zastáváte v současnosti. Určitě se mnou budou i posluchači souhlasit, že to je úspěšná kariéra, dlouholetá kariéra, tak mě zajímá, proč jste se i přesto rozhodla, tedy před 6 lety, si přibrat ještě tak náročný projekt, jako je zámek na Čeradec. A proč zrovna na Čeradec?
Tak náročný projekt jsem si přibrala zejména proto, že jsem netušila, jak náročný bude. Přišel mi zajímavý, přišel mi skutečně jako inspirativní a jak už jsem říkala, mám ráda nové a nesnadné věci, takže jsem do toho skočila velmi nadšeně a radostně. Úplná náhoda mi přivedla do cesty to místo, ten projekt jako takový, kdy jsme nějakou delší dobu se poohlíželi v rámci rodiny po nějakém novém biznesovém projektu Senior Houseu, to už je tak 10-15 let zpátky. Několik prázdnin po sobě jsme měli poměrně hezké turné po poznávání různých kulturně historických objektů na prodej, většinou v úplně žalostném stavu. A v okamžiku, kdy jsme už to hledání v podstatě opustili, nebo když už jsem, jako si řekla, nic zajímavého nebude, koncentruju se dál na svoji stávající pozici, roli a fungování, tak jsem při úplně náhodné cestě do Tábora našla v nějaký kavárně realitní plátek, kde byl velký článek o tom, jak Úřad pro správu nepotřebného nehmotného majetku státu prodává zámecký areál v Načeraci, už ho neúspěšně nabízel v několika kolech dražby. Cena za 4 roky poměrně dramaticky vyklesala. A tak jsem si říkala, to vypadá poměrně zajímavě, obrázky nevypadaly nějak dramaticky. Ten objekt podle toho, co tam bylo odprezentovaného, vypadal v docela slušném stavu. Navíc ještě městy, ta obec Načeradec je poměrně úzce svázaná s naší rodinnou historií, respektive manželova rodina, babička přímo pochází z Načeradce. Takže vás tam táhly i nějaké rodinné kořeny. Takže rodinné kořeny a říkám si, jak já vždycky pateticky hledám ta znamení a nějakou symboliku, tak jsem si říkala, tak tohle je to znamení. Takže jsem velmi rychle, protože jak to bývá, tak jsem to objevila asi tak 10 dnů před konáním dražby, takže jsme velmi rychle domluvali schůzku, prohlídku, nějaký technický pasporty a další věci, což bylo úplně jako turbo řešení. A myslím, začátkem října už byla vyhlášená dražba, tam jsem se teda zúčastnila. To byl tedy říjen 2019? Říjen 2019, přesně tak. Tam se mi podařilo jako jedinému účastníku dražby vydražit za vyhlašovací cenu, která fakt vyklesala na poloviční původně zamýšlenou. A stala jsem se šťastným, bláhovým, nic netušícím majitelem kulturní památky, zapsané v rejstříku kulturních památek a nejenom teda zámku, ale vlastně celého areálu, ke kterému patří památkově chráněný rozsáhlý park, asi 1,5 hektaru, anglický park s mnoha hodnotnými stromy, dřevinami, s památnou lípou, téměř 200 let starou. A ještě to teda nekončí ten výčet bláhového záměru. Navazuje na to velký sad se zahradnictvím a v podstatě celý hospodářský dvůr, který kdysi dávno tvořil ucelené hospodářství zámecké, téměř soběstačné, jak dneska hezky říkáme, udržitelné a cirkulární. A celé dohromady mě to nesmírně chytlo a začaly se mi skládat postupně dohromady další a další návaznosti, nejenom na rekonstrukci a opravu zámku jako takového, ale na vybudování, rekonstrukci a v podstatě založení celého nového projektu a řekněme toho zámeckého hospodářství, tak jak mohlo fungovat někdy před 300 lety. Samozřejmě se všemi možnými moderními prvky, tak jak je známe, jak se o nich dneska nově mluví, ale jak jsem zmínila třeba udržitelnost nebo právě cirkulární hospodářství, tak když se podíváme 200-300 let zpátky, tak je tam velká spousta prvků, které se úplně krásně dají použít i dnes. Vezmeme si k tomu lepší, modernější nástroje, použijeme modernější techniku, ale ty základy tam vlastně jsou a čekají na jejich oprášení a znovu využití. Koupit zámek Načeradec, respektive celý zámecký areál a to všechno, co k němu patří, co jste právě teď vyjmenovala, tak jste neměla příliš času na to se rozhodovat, takže to muselo být rychlé rozhodnutí a šla jste do toho, jestli chápu, po hlavě. Ano, na to, jak jsem exaktní člověk a jak si systematicky věci vedu a dávám dohromady, tak rozhodnutí jdou většinou poměrně rychle a velmi často dám na intuici a musím tedy zaklepat, ale dosud se mi to vždycky vyplatilo a
relativně, do čeho jsem se pustila, tak se vydařilo. Doufám, že to teďka nezakřiknu tady. Tak to zaťukáme na zuby. Šťastnou majitelkou zámku na Čeradec jste do dneška. Přesto už jste naznačila, že jste netušila, co všechno ten projekt bude skýtat. Šla byste do toho znovu teď s odstupem času, kdybyste o tom všem věděla, co na vás čeká? Určitě ano, já jsem to trošku jako dramatizovala, co jsem všechno jako zjišťovala postupně, ale byla to spíš zjištění radostná a pozitivní, takže určitě bych do toho šla. Je to skutečně úplně nový směr, nová poznání. Cítím, že mě to opravdu posouvá a nesmírně kultivuje. Abychom řekli také něco málo k historii, novobarokní zámek v Nadčeradci sahá do 40. let 18. století, tedy jeho založení. V novodobější historii pak sloužil jako útočiště pro sirotky, dětský domov i jako nápravné zařízení pro mládež. Odtud tedy potom ta inspirace pro název vašeho bystra Polepšovna. V jakém stavu jste zámek i celý areál kupovala a co jste s nimi od začátku zamýšlela? Tak jak jsem lehce ťukala, tak ten původní nápad hledání nějaké kulturní památky byl mnohem ve vzdálenější historii a hlavním motivem bylo teda najít nějaký biznisový směr. Ten směr jsem tam měla nějakým způsobem zarámovaný, pojmenovaný jako Senior House, s tím, že se vybuduje nový biznesový projekt a zároveň, protože mám ráda synergie a mám ráda, když jednu věc dokážeme využít ve 2 nebo více směrech, tak vedle toho biznesového projektu bude nějaký jasný, hmotný, ideálně kulturně významný výstup, tedy rekonstrukce kulturní památky, zachování pro budoucí generace nebo obnovení, oživení jejího fungování a v podstatě navázání na nějakou historickou tradici. V zásadě, což je teda ke cti státu jako správce majetku, celých těch 70 roků, kdy ho měl stát v držení a byl teda nejdelším držitelem zámku v Nadčeradci, tak se o něj celou dobu relativně slušně starali. Samozřejmě byly to takové ty čistě nejnutnější provozní záležitosti, ale do domu neteklo, bylo tam funkční ústřední topení s pro mě úplně novým médiem, lehkým topným olejem, což jsem znala pouze z českých detektivek. Nicméně všechno to bylo funkční, takže jsem si říkala, to není tak úplně špatné z toho, co jsem historicky navštívila, ty zámky a kulturní památky k prodeji, tak ta místa, kterými prošla armáda nebo nějaký zemědělský firmy, tak to bylo skutečně jako nerekonstruovatelné nebo rekonstruovatelné, ale s úplně jako jinými budžety, než s kterými jsme do toho chtěli jít my. Takže byl v dobrém stavu, dokonce třeba střecha, což je taková jako nejproblematičtější část starých domů, tak uděláme nějaké základní rekonstrukce, ale celou střechu vlastně zachováváme. Zámek na Čeradec má úplně vlastně perfektně dochovalý barokní krov, skutečně s původními trámy, kdy se nějakou speciální historickou metodou ověřilo, že ty stromy byly poražené někdy mezi lety 1720 až 1725, tak to jsou opravdu historické kousky a pouze si jaksi pohrajeme v uvozovkách se střešní krytinou, s nějakou její repasí, přeložením a podobně, ale třeba střecha byla úplně v perfektním stavu. Co nás trošičku více překvapilo, tak to byla, jak je asi u každého starého domu tradiční, tak byla vlhkost v domě, kdy voda vnikala všemi možnými směry, ale tam jsme zase hodně nainvestovali do všech možných sanačních nástrojů, prostředků a dnešních možností a věřím, že nám to pomůže tu oblast vyřešit tak, abychom dokázali v zámku fungovat co možná nejlépe. Posloucháte podcast Business Bistro. My už jsme se bavili o tom, že těmi rozhodujícími faktory byly nejen kořeny vaší rodiny v obci na Čeradec, ale také poměrně dobrý zachovalý stav samotného zámku. Hrály tam roli ještě nějaké další faktory, které vás přesvědčily o tom, proč do toho jít? Významnou roli při rozhodování o koupi zámku na Čeradce hrálo atmosféra celého místa, celého jednak zámku, jednak parku a navazujícího hospodářství. Mě neuvěřitelně uchvátila ta celistvost, to logické propojení celého areálu a
jeho součástí, blízké napojení na přírodu a ta famózní kombinace prvků historie, lehce městského prostředí a nekonečné všeobjímající přírody. Vy jste už zmínila, že jsou tam nějaké zajímavé architektonické prvky v tom zámku, které se dochovaly. Nicméně kromě nich, pokud se nepletu, tak třeba nějaké původní vybavení tam i s ohledem na využití toho areálu nezůstalo. Ne, z původního nebo historického mobiliáře tam nezůstalo vážně vůbec nic. Dochovaly se stavebně historické prvky, už zmiňovaný barokní krov. Potom tam máme nádherné pískovcové schodiště s krásnou zdobenou balustrádou, která se jeví jako původní někdy z toho roku 1734, kdy se zámek budoval. A skvělá stavebně historická památka, která je jednoznačně původní a vychází jednoduše z konstrukce celé nemovitosti, tak to jsou krásné valené klenby, které jsou tam v různých provedeních. A potom jsou tam už pozdější prvky, krásné litinové točité schodiště, které je z pozdější doby. A to je z těch historických prvků vážně úplně všechno. Mm-hmm. Vy jste zámek kupovala od státu, který byl tedy nejdelším vlastníkem, dosavadním. Uvidíme třeba, jestli to vaše rodina nepřekoná. Jedna věc je památku zakoupit, druhá vdechnout jí nový život a účel, což jste od začátku zamýšlela. Co všechno jste musela splnit, tak náročné je památku oživit? Těch požadavků legislativně formálního charakteru tam v zásadě není až tak tolik, jako spíš to, jak je potřeba připravit se na to, že si je různí úředníci mohou vykládat a jak s nimi naloží. Takže určitě počítala jsem s tím, že tam bude nutné vypracovat detailní projekt, jednak architektonický, jednak projekční, a s tím projít velkým množstvím různých expertíz, průzkumů, kterých bylo, asi je nedokážu všechny ani vyjmenovat, ale bylo to někde kolem 20 různých průzkumů, zkoumání, expertízních šetření a dalších věcí. Ale to bych neřekla, že bylo to, co by nás mělo odrazovat, to prostě bylo nějaké představě, že se udělat musí a že je součástí té přípravy projektu. Měla jsem teda představu, že to bude trvat kratší dobu, že dneska vlastně jsme po 5 letech téměř v závěru rekonstrukce, ale příprava projektu byla nejdelší, ta trvala vlastně asi 3,5 roku a několikrát jsme se tam v rámci přípravy projektu vraceli o několik roků zpátky a to bylo právě tím, že v rámci toho, že opravujete kulturní památku, tak máte poměrně zásadní omezení, ale nemáte jasně definovaný, v čem ta omezení spočívají. Takže většinou je to o tom, že zpracujete návrh, přijdete, odprezentujete a teď dostanete nějakou zpětnou vazbu, že to vlastně jako není ten směr, ale ten směr vám nikdo úplně jasně nedá, jak by to mělo vypadat, takže to tam byly takové poměrně jako rozvleklá období, kdy jsme se trošku jako, nechci říct cyklili, ale stálo to víc času, než jsme si mysleli. Co se týče vdechnutí života, tam to ani nemusí být úplně o kompletní rekonstrukci a absolutním stavební přeúpravě a tam bylo obrovský posun a vdechnutí života už v okamžiku, vlastně půl roku potom, co jsme začali na rekonstrukčních pracech na Čeraci pracovat a bylo nesmírně příjemné, když jsme samozřejmě jako první vrhli, nebo ne samozřejmě, ale byla to věc nejspontánnější, nejrychlejší, nejjednodušší a to bylo otevření parku veřejnosti, protože tak, jak tam dlouhá léta bydleli děti s různým titulem, tak všichni měli teda společné to, že celý areál byl nepřístupný a málo kdo z pamětníků, kteří kolem zámku chodili někdy od první republiky, tak se v podstatě větší části nedostali do parku. Takže první, co bylo, tak jsme zrevitalizovali park, zabezpečili některé zanedbané stromy, dosázeli velkou skupinu nových stromů a řekněme nové generace a otevřeli jsme park široké veřejnosti. Úplně nejvíc zajásala škola, která s námi sousedí přes ulici, protože prostě to měli 30 sekund na přechod a ty po rekonstrukci zase využívat budou pro krátké pobyty družiny nebo přírodovědnou výuku a podobně. A pak se tam samozřejmě začali velmi rádi chodit naši sousedé, kteří prostě chodili jenom kolem plotu a
tam bylo vidět to oživení a to probuzení místa úplně jako na nejjednodušší, na nejprimárnější úrovni. A pak se to tak jako začalo nabalovat, kdy jsem měla radost, nebo všichni, kdo se o areál staráme, tak jsme měli radost, že ta naše práce je ocenitelná i někým jiným, přináší radost dalším lidem. A už se tam začaly tak jako organicky vyjevovat další podněty. Právě tam vznikla nápad na bistro, kdy návštěvníci parku říkají, no hezký park, je to tady pěkný, hezky se tady odpočívá, ale kdybychom si mohli dát kávičku nebo nějaké občerstvení, bylo by to super. A tak se to tak jako postupně rozšiřovalo. Vy už jste to naznačila, co nejen na koupi celého zámeckého areálu, ale i na to, jak jste ho postupně začala otevírat, říkali načeračtí. To se musím přiznat, že jsem vnímala velmi, velmi citlivě a přistupovala jsem k té komunikaci s místní komunitou velmi, velmi pokorně a do dneška to tak mám a byla bych moc ráda, kdyby nás sousedé v Načeraci brali skutečně jako sousedy a brali nás jako součást Načerace a teď mluvím nás jako tým, majitele nebo prostě zámek jako takový. A doufejme, že to tak vydrží. Snažíme se úzce spolupracovat se zastupiteli městyse. Měli jsme tam několik kulturních akcí, které jsme pořádali společně, nebo v podstatě pořádal městys. My jsme poskytli prostor, nebo naopak, dělali jsme tam vánoční trhy a další věci. A byli bychom moc rádi, kdybychom zůstali součástí obce, jako její organická součást, dlouholetá, historická a nechceme tam vytvořit nějaký uzavřený prostor kolem zámku, kde budou jezdit jenom hoteloví hosté určitě dál a do budoucna chceme jednoznačně dát prostor přespolním a příchozím hostům, kteří u nás mohou bydlet v hotelu, ale zároveň prostě chceme, aby se nám tam do parku stále vraceli sousedé, maminky s dětmi z kočárky, děti ze školy si tam chodili pohrát a dělali jsme tam dál kulturní akce, na který přijdou jak místní, tak lidi z větší dálky. Je těžké přesvědčit třeba místní pamětníky o tom, že máte s celým areálem dobrý záměr, protože oni samozřejmě můžou pamatovat ještě tu dobu, kdy zámek sloužil jako nápravné zařízení pro mládež, zvlášť třeba ty starší ročníky, tak je to složité přesvědčit o novém využití. Složité je to přiměřeně tomu, jak chce co kdo slyšet a jak si to bude vykládat. Měla jsem tam pár takových drobných diskuzí a konfrontací se starousedlíky, právě když jsme vyvěšovali označení polepšovna na zámek, tak to nesli hůř, protože prostě věděli, že tam to zařízení, ta polepšovna je, ale nikdy to tam nebylo vyvěšené, byl tam výchovný ústav a nevím, jak se to správně jmenovalo. Takže někdy to jako srovnání se s těmi novými pojmy, s tím novým využitím samozřejmě je složitější, ale snažíme se všichni v rámci celého realizačního týmu působit co možná nejcitlivěji, abychom i starousedlíkům a načeradeckým obyvatelům zbytečně nepůsobili nějaká traumata, ale spíš jako přinášeli pozitivní věci, které nebudou nějakou městskou novinkou nebo nějakým úplně cizorodým nápadem, ale bude to nějaká přirozená součást celé obce. Stáňo, proč má smysl podle vás památky oživovat? Má smysl dělat něco, co vám dá uspokojení, má smysl něco vybudovat. Nemusí to být nutně žádný šílený pomník nebo něco takového, ale nějaká hodnota, která tady zůstane pro naše potomky, pro budoucí generace a zhmotní tu energii a zhmotní to úsilí, které do toho chceme dávat a dáváme. Takže myslím si, že to smysl má a zase to má tu synergii, že prostě tady zůstane nějaká materiální památka, která bude v dobré kondici, která se i vylepší, doplní se do ní moderní technologie, moderní prvky a bude fungovat a bude sloužit aktuální potřebě. Posloucháte Business Bistro, místo, kde se servírují biznisové nápady, které vás nasytí inspirací. Stanislava Bártová, žena, která přes 30 let pomáhá budovat nadnárodní firmu a také už několik let majitelka zámku Načeradec, která oživuje tuto památku, je hostem dnešního Business Bistra. Stáňo, vy už jste zmínila, že kromě toho, že chcete památku vlastně svým způsobem vrátit těm obyvatelům,
daného kraje na Čeradce, tak jste pro ní hledala i další využití. Původní záměr byl senior house, ale od toho jste se potom oddálila. Jaké jsou současné plány pro využití načeradeckého zámku a jak jste v nich daleko? Od senior houseu jsme upustili v zásadě z prozaických důvodů, protože prostě díky hodnotnému krovu jsme nedostali povolení udělat půdní vestavbu a nedostali jsme povolení udělat osobní výtah, což pro senior house jsou dva poměrně, nebo výtah je určitě čistě technický limit. Takže jsme tak jako nejdřív se s tím samozřejmě zžívali, byli z toho trošku jako rozpolcení, ale čím víc jsem nad tím přemýšlela, jak jsem si říkala, možná je to zase další znamení, protože jsem tam jezdila víc a víc a to místo mi začalo víc a víc přirůstat k srdci. A říkala jsem si, ale když tady bude ten senior house, tak samozřejmě to nebude jenom veselé, budou tam asi smutnější okamžiky a to vlastně nevím, jestli by mi úplně dělalo radost. Takže pak jsem si říkala, já vlastně NPU děkuju, že mi Národnímu památkovému úřadu, že mi tam dali ten limit. Aspoň jsem se nad tím musela zamyslet, vrátili jsme se o pár měsíců zpátky, ale dneska jsem za to ráda, protože jsme úplně to zaměření změnili a budujeme v zámku na Čeradci ubytovací zařízení hotel, menší hotel o 15 pokojích, respektive 3 apartmánech a 12 velmi prostorných pokojích s vysokými stropy, které skutečně mají ten zámecký nádech, mají velká okna, spoustu světla a budou příjemným kontrastem k našim běžným městským bytům. No a navíc si potom vaši hosté užijou tu příjemnou atmosféru i v zámeckém parku, který tedy v současnosti už je rekultivován. Vysázeli jste tam nové dřeviny, dali ho do pucu. Jo, přesně tak to je a propojení hotelové, respektive té obytné části, té bistro části našeho malého komorního spa a propojení na celý anglický park a na tu venkovní prostoru, na tu přírodu je hlavní záměr a vlastně nosná myšlenka celé rekonstrukce, protože mi přišlo škoda udělat jenom a pouze ubytovací zařízení hotel XY jako dalších mnoho, které v České republice jsou, ale chceme to a chápeme to jako komplexní pojetí, propojení příjemného ubytování s dobrou službou, kvalitním jídlem a neomezeným venkovním prostorem, kam si můžete vyjít jako na zahradu u babičky o prázdninách a můžete si tam dělat, co budete chtít, dát si tam snídani, dát si tam na dece oběd v klidu, ve stínu, anebo prostě se jít jenom projet na kole po okolí, nebo si udělat delší výlet do Tábora, Vlašimi, Budějovic a podobně. Stáňo, my jsme neřekli jednu důležitou věc a to, kde se vlastně Načeradec nachází. Není to úplně známé jméno, nebo možná pro někoho ano, ale třeba mnoho posluchačů netuší, kde najde Načeradec. Načeradec se nachází necelých 80 kilometrů od Prahy, budeme-li to brát teda odkud nejčastěji vyrážím. 7 kilometrů od Vlašimi, jsou to střední Čechy, kraj, který je nejznámější mystickou horou Blaník a vším, co Blaník velký, malý opřádá a co celé Podblanicko přináší. A turisticky je to taková trošku nově objevená oblast. A co byste nalákala návštěvníky do okolí? Co tam můžou objevovat, pokud tedy mluvíte o tom, že zatím tam je co objevovat? Určitě je co objevovat a paradoxně a právě až v Načeradci jsem si uvědomila, že nepotřebuje člověk úplně nejvyšší horu republiky, nepotřebuje nejhlubší místo a nepotřebuje největší vodní plochu, ale myslím si, že v dnešní uspěchané době je úplně úžasný objevovat i méně významná místa nebo úplně jako klidný přírodní prostory, přírodní oblasti, kde se můžete v klidu projít po lese a nepotkáte vůbec nikoho. Dostanete od nás mapičku s navigací, kam vyrazit, co vidět, kam vás zavede krásná křížová cesta, která začíná hned za naším areálem. Určitě dostanete doporučení, kudy nejlépe dojít na Velký Blaník, co vidět na Malém Blaníce a jaká zajímavá místa navštívit, třeba na kole, trošku vzdálenější, nebo když si vezmete auto a popojedete. Ale všechno jsou zajímavé dostupná místa do 30-40 minut maximálně.
A u nás, byť v Načeraci není úplně jednoduchý terén, tak ale na cyklistiku velmi zajímavý. S příchodem elektrokol úplně easy terén s neuvěřitelnými výhledy, scenériemi, panorámaty a podobně. Takže nejsou to Krkonoše, není to Sněžka, ale je to úplně senzační místo, které se dá nově objevovat a máme ho kousíček od několika větších měst v rámci středních Čech a jižních Čech. Stáňo, vy jste mluvila o tom původním záměru ze zámku Načeradec udělat senior house. Z toho tedy potom sešlo. Následně jste se rozhodla v Načeradci vybudovat hotel. Nicméně v tom mezičase tam vstoupila ještě jedna událost a to, když zámek našel ještě zcela jiné využití. A to v reakci na válku na Ukrajině. Jo, máte pravdu. To byla úplně spontánní reakce, když jsem samozřejmě z médií zavnímala tu nemilou záležitost a říkala jsem si, tak bude tady spousta zoufalých lidí, kteří chtějí být v nějakém bezpečném prostředí a budou potřebovat pomoc. A teď jsem se říkala, tady spoustu metrů čtverečních, které jsou pod střechou, které se snad dají vytopit a může tam dost lidí úplně bez problémů na dočasnou dobu přebít. Tak jsme se na celý zámek vrhli, myšleno na technologie, zkusili jsme oživit topení a to i bez nějakých dramatických investic a zásahů v podstatě naskočilo. Doplnili jsme LTO, které se taky dá nakoupit úplně jednoduše. Zprovoznili jsme ohřev vody a vybavili jsme pokoje tak, aby se ve všech 15 pokojích dalo spát. Díky našim skvělým partnerům, s kterými dlouhodobě spolupracujeme v rámci M2C, tak jsme v podstatě v úrovni darů nebo velmi laciných věcí vybavili všechny ložnice, základní vybavení a asi po 3 týdnech jsme vítali první maminky a babičky s dětmi, kteří přijeli s pár igelitovými taškami, dost často úplně unavení, zdecimovaní po cestě. Tak to byla vlastně taková jako moc příjemný okamžik vidět, že ta práce skutečně má smysl, má nějaké ještě i jiné využití a ten dům jako takový, který tam dlouhá léta stál nevyužitý, najednou vlastně během pár týdnů se po několikáté už oživil a nastartoval s nějakou úplně novou energií. A nakonec to nebylo tak úplně dočasné útočiště, vlastně až kvůli začínající rekonstrukci a sanačním pracem jsme tehdy museli to ubytování pro uprchlíky z Ukrajiny postupně omezovat a v roce 2003 v květnu se odstěhovala poslední maminka s dětmi. Buď to se vraceli zpátky, nebo jsme jim pomáhali najít nějakou práci s ubytováním v rámci České republiky, ale dost často se dokázali postarat sami o sebe a začlenili se do fungování v České republice. Tato neplánovaná akce, ale protože to samozřejmě nikdo z nás nemohl předvídat, co se ve světě uděje, tak vlastně pro vás byla i takovou zkouškou, jestli ta budova je obyvatelná a možná jste si na tom i vyzkoušeli, co třeba zlepšit do budoucna, než otevřete samotný hotel. Souhlasím. Jednak to byla výborná zkouška na možné fungování v rámci hotelu s nějakou větší skupinou lidí a pro mě možná důležitější to byla bezvadná zkušenost, jak se dokáže náš tým a lidi kolem M2C a firmy, z které pocházíme, ve které stále funguji, jak se dokáží krásně spojit a jedním dechem vybudovat něco famózního během velmi krátké doby, věnovat tomu spoustu svého osobního času, spoustu svých osobních věcí. Podobně to byla úplně senzační zkušenost. A co se týče vašich pracovních zkušeností právě s M2C, do jaké míry se vám hodily vaše dlouholeté zkušenosti z této firmy, kde gro vaší práce po dlouhá léta byla práce s lidmi? Tyto mnohaleté zkušenosti se jednoznačně nedají upozadit a někde tam jsou a v podstatě sahám k něm úplně automaticky. Ale já tím, že jsem procházela většinou přes ty řekněme back-officeovské činnosti, ať už to bylo personální, nebo to byly nákup a podobně, tak to jsou věci, kterým se tak jako lehce dostávám. To, co jsem tam musela doplnit, tak to byly zkušenosti z oblasti facility, výstavby a podobně, protože ráda, když dělám nějaká rozhodnutí, tak se ráda dostanu do alespoň
nějakého obecného povědomí, abych měla jistotu, že se rozhodnu správně. Takže doteďka tam bylo spoustu nových věcí, nějakým způsobem pochopit, jak přemýšlí projektant, co lze chtít od architekta a co po něm nejde chtít, jak komunikovat s úřady v rámci stavebního řízení a další. To jsou všechno nové zkušenosti a spoustu věcí nových, které jsem v rámci dosavadní praxe neřešila, obchodně, marketingové, komunikační. To jsou všechno novinky, které se tedy učím, nejsou úplně pro mě nejkomfortnější, protože jsem je celý život neřešila. V rámci firmy řešili skvělí kolegové, kteří byli experti pro dané oblasti, ale nějakým způsobem se s tím srovnávám, beru to jako součást té výzvy a součást komplexnosti toho projektu. Dali vám třeba i v tomhle kolegové pomocnou ruku, protože M2C se právě na facility management zaměřuje, tak jestli to bylo nápomocné i při projektu na Čeradec? Určitě bylo a myslím si, že by to tak řešila většina lidí. Máte-li nějaký background, máte-li nějaké dobré zázemí, tak vždycky je toto první místo, kam se člověk ohlídne, ať už je to rodina nebo stabilní firma, stabilní týmy. Takže to tam určitě proběhlo. Odbornější věci nebo komplexnější typu stavební realizace, ty jsme outsourcovali a bereme od profíků, kteří se zaměřují na komplexní a velké stavební celky, ale věci týkající se jiných samostatných oblastí, tak ty jsme nejenom konzultovali, ale třeba i realizujeme prostřednictvím našich interních kolegů nebo velmi blízkých dodavatelů a partnerů. Posloucháte podcast Business Bistro. Přišlo během celého toho procesu, ať už je to koupě, plány, rekonstrukce, nějaké nejtěžší rozhodnutí, které jste musela udělat? No, to je těžká otázka. Přemýšlela jsem mnohokrát o tom, co bylo takové fakt jako velká komplikace, ale nebylo nic tak významného, co by mě absolutně odradilo, absolutně přimělo k tomu měnit plány nebo úplně měnit kurz. Zaplať pánbůh, nic tak dramatického jsem řešit nemusela. Pakliže to byly méně významné věci, tak se snažím poučit z nich, někam uložit a jít dál a přemýšlet stále pozitivně a nestrácet tu energii a čas v řešení věcí, které už se třeba neovlivní. Přesto se zeptám, jestli s ohlédnutím byste udělala něco jinak, nebo byste třeba jinak postupovala v některých věcech? Vážně si myslím, že ne. Zatím jsem tak jako spokojená. Uvidíme teďka v nejbližších měsících, kdy přijde zátěžová zkouška a budeme řešit ty provozní výzvy úplně jiného charakteru. Takže zatím to jde směrem, kterým jsem si vytyčila. No, tak vám držím palce, to tak zůstane. A když už jste to otevřela, tak pojďme také říct, kdy ta zátěžová zkouška nastane, to znamená, kdy se v zámku na Čeradec ubytují první hosté. Teď úplně na maximum pracujeme, abychom dostali svým cílům a do konce května skolaudovali a v půlce června, 14. 15. bude velký openingový víkend, kdy budeme zvát jak naše blízké hosty, tak širší veřejnost a pak si necháváme pár týdnů na testovací provoz a úplně širokou veřejnost, kterou rádi ubytujeme, o kterou se rádi postaráme, budeme vítat od 1. července, od začátku července tohoto roku. No a kromě toho chcete i nadále pořádat akce v už zmíněném zámeckém parku, i ty budou tedy otevřené pro veřejnost. Můžeme zmínit třeba některé, na které můžou hosté dorazit, jestli máte už něco v plánu? Děkuji za tu otázku, protože kulturně společenský element je pro nás, pro zámek na Čeradec určitě velmi důležitý a v rámci dlouhodobého programu a plánování, co budeme chtít uspořádat, tak jednoznačně počítáme s pravidelnými výstavami, ať už v menší galerii, která bude zbudovaná uvnitř v zámku, tak v podstatě neomezené venkovní prostory pro exteriérové výstavy nebo jiné kulturní akce, ať už jsou to koncerty v parku menšího, většího rozsahu nebo další kulturně společenské aktivity. Teď se pravda fokusujeme na tu úvodní a openingovou část. V průběhu letošního roku budeme asi precizovat to, co všechno lze uspořádat a kam se směrovat a od příštího roku budeme mít připravený program na celou letní sezónu.
Vy jste zmínila a také udržitelnost a cirkularitu, která je pro to místo typická. Jak s ní budete dál pracovat? Jestli se nepletu, tak už teď máte na svých stránkách uvedeno, že hosté si budou moci pochutnávat třeba na dobrotách místních farmářů, pěstitelů. Určitě je to významná součást našeho plánu o budoucím fungování celého hotelu. Nejenom, že budeme odebírat suroviny od místních producentů, farmářů, ale máme v plánu si i významnou část surovin vypěstovat sami v našem zahradnictví, které už 2 roky dáváme dohromady a připravujeme na letošní sezónu, kdy bychom skutečně měli být schopni, nebo budeme schopni našim hostům nabídnout k ochutnání čerstvě utržené rajče. Budou se děti moc dojít podívat na to, jak vypadá ta cuketa předtím, než se dostane do salátku. A nejenom to, v rámci té cirkularity určitě chceme pracovat s tím, co se stane se vším přebytkem nebo nespotřebovaným materiálem, kdy pamatujeme na vybudování našeho hospodářství, nějakých drobných domácích zvířat, kterým tyto přebytky budeme směrovat, a potom je samozřejmě využijeme také, asi ne úplně pro širokou veřejnost, ale v rámci zakončení toho potravního řetězce si pochutnáme na těch vajíčkách a na těch dalších produktech. A ta gastronomie je konec konců nedílnou součástí hotelu a návštěvníci za ní také jezdí. Víte už teď třeba, jakou specialitu typickou pro Načeradský kraj budete podávat? No, máme už poměrně jako přesné obrysy menu, které budeme chtít našim hostům nabídnout, ale úplný detaily bych si nechala jako překvapení. Určitě budeme vycházet z klasických českých surovin, českých jídel, které se budeme snažit lehčeji a moderněji opracovat, tak abychom nezatěžovali naše turisticky laděné hosty. Stáňo, tak jak to popisujete, tak jak o tom od začátku mluvíme, tak to zní skoro jako pohádka. Jednak znamení v novinách, které přišlo těsně před zahájením té dražby. Kořeny navázané na Načeradec, vaše rodinné. Pak také většinou hladký průběh, tak jak jste ho popisovala, celého projektu, a teď je před vámi tedy otevření hotelu. Přesto se zeptám, určitě musely být nějaké těžší momenty, kterými jste si prošla, i když jsme se o nich třeba tak detailně nebavili. Tak kde jste brala sílu a inspiraci, abyste ty těžké momenty překonávala a pokračovala v celém tom projektu dál? Vždycky, když se do nějaké nepříjemné situace, konfrontace, řešení problému dostanu, snažím se napočítat, do kolika jen to jde, nadechnout, vydechnout a uklidňovat se tím, že všechno se dá vyřešit a s chladnou hlavou rozebrat situaci, zkusit najít rady, podpory, kde se dá, kam se dá dohlédnout a pozitivně se vší vervou pokračovat dále, nechat se tím odradit. To je asi jako ten způsob, kterým to řeším. Zatím mi to energie tolik neubírá a dokážu tu energii skonsolidovat tak, aby to běželo správným směrem. Na úplném začátku dnešního Business Bystra jsme také řekli, že ty projekty v uvozovkách projekty vlastně máte 2. A to jednak svoji dlouholetou kariéru v nadnárodní firmě a vedle toho tedy projekt Načeradský. Přijde moment, kdy vás to bude táhnout více k jednomu projektu do takové míry, že ten druhý budete muset opustit? Věřím, že přijde. A popravdě se na ní poměrně těším, protože jak jsem před chviličkou hovořila o tom, že energie zatím bezvadně super funguje, tak samozřejmě si dobře uvědomuji, že to není trvalá záležitost a ze své povahy ráda dělám věci na 110% a ani jeden z těch projektů nechci ochuzovat to, co si jednoznačně zaslouží. Takže tenhle okamžik určitě přijde a myslím si, že to nebude úplně dlouho trvat a vidím to v zásadě pozitivně. Není to tak, že budu odcházet z toho, kde jsem teďka fungovala, takže odejdu, zbalím si svoji krabičku, zabouchnu dveře a už se s nikým neuvidím. Určitě ne, to bych rozhodně nedokázala. A věřím to, že nějaké aspoň drobné věci mohou být použitelné a přínosné v rámci M2C, tak jak tam teď přispívám, ale na druhou stranu si úplně dobře dokážu představit, že se budu fokusovat na fungování načeradského projektu, budu ho dál rozvíjet a budu tam hledat nové a nové věci a do našich kanceláří ve firmě budu chodit méně a méně.
v tom pozitivním duchu zakončíme také dnešní díl Business Bystra. U nás je totiž takovou tradicí si vždycky na závěr dát nějakou pomyslnou sladkou tečku. Tak co je tou sladkou tečkou pro vás, co vás třeba v posledních dnech nebo týdnech potěšilo? Sladká tečka je pro mě to, že když v rámci toho času, který musím velmi, velmi přísně dělit, tak když přijdu do firmy a všichni moji nejbližší kolegové v podstatě fungují krásně, samostatně a vše běží i beze mě, to je pro mě velmi sladká tečka. A v rámci načerackého projektu jsou to teďka poměrně častější tečky, kdy vidíte zbudovaný chodník na nádvoří, kdy vidíte osazená krásná okna a další tečky, takže tam se na tu velkou tečku těším v horizontu teďka asi pár týdnů a to je mých více sladkých teček na závěr, kterými se těším a které mi dodávají optimismu. Tak ať další sladké tečky jenom přibývají. Stanislava Bártová byla hostem dnešního dílu podcastové série Business Bistro. Stáňo, děkuju moc, že jste dorazila a ať se daří. Terezo, děkuju moc i já.